za Sofinku dáreček. Sofinka kouká, připravená. Připravená, co tam bude mít, Je, ještě to je zabalený v něčem. Co to tam má? Co to tam dostane, viď? To bude ještě rozdělávat sama. Jo, to musí být. Ty brďo, ty budeš fešanda. Tam toho máš? Safinko. Ale se toho nepoužije, až moc to bude. Safinko. Jo, to je. Nie. Či to je tady? Jo, no. To je tady. Je, hadí. Králiček. Je, králiček je. To kusa. Jo. Sedí dvě a pravdě. To musíš takhle. Tak. Ještě skej. Máme úplně stejný. Zapínka. Kouká. Jestli jsem trefil velikost. To budu svát. No taková, líbí se ti to? No moc to koukám, že... Ne, takhle. Takový šaty, jakoby... Miško, co to mikina, se ti moc nelíbí, veď? Jo, to je dobrá. Ukaž, vem si, udělám jej radost. Ty, brďo. Šápek. Jo, takhle. Myslím, že to je čepičák. Je to plivé. Točím. No jo, Miška. No co? Ale já to využívám teď poslední dobou. Točím. To je šachla tvoje. Miško, jdem.